Já bych rád jenom opravil svého předřečníka. On tady mluvil, a to je věc, v které se trošku neshoduji s vlastní stranou, že vlastně fandíme jenom lidem práce a myslíme ty lidé od středu dolů. Já si myslím, že bychom měli, a je to tak ve světě běžné, sociální demokracie fandit všem lidem práce. A to můžou být manažeři, to můžou být vlastníci průmyslových objektů, to můžou být všichni, tedy lidé práce. A je zvláštní, čím jsem chtěl doplnit našeho pana místopředsedu, že včera večer jsem měl jednání s lidmi z biznisu, velkými lidmi, vlastníky továren. A on tady říkal o tom, že jenom lidi práce, ty od středu níže, chtějí, aby tato vláda odešla. Já vám mohu odpřísahnout, že po tom včerejšku vím, že i tito lidé chtějí, aby tato vláda odešla. Tak to bylo jenom na doplnění. A když bude mluvit paní Pík, tak bych rád dal takový návrh, a já myslím, že s tím mnozí budete souhlasit, aby byla umístěna deska na sněmovnu, kde by bylo napsáno: Melčák, Pohanka a paní Pík se zasloužili o likvidaci politické kultury v Čechách. Berte to jako návrh. Děkuji vám. Nyní prosím.